Čau lidi, já vás vítám u prvního videa ze hry Turtle. Čekat. Kurva, to je špatná hra. OK, takže jsem tady, sorry, to trošku jsem si poplet ty hry. Vůbec takový cancer. Takže vítám vás u hry Turtle. Je to vlastně hororová hra, kde nás bude chtít vlastně zabít, vystrašit. Máma takovýho šmejda. Uvidíte to sami, myslím si, že to bude docela zajímavý. A dal jsem si takovou maličkou challenge, že tu hru budu mít fakt nahlas. Nevím, jestli to slyšíte většinou, protože když točím hry, tak to nejde moc slyšet. Teď to mám fakt, jakože fakt nahlas. Takže doufám, že se nebudu moc bát. A ještě v rychlosti chci poděkovat jednomu začínajícímu youtuberovi. Podívejte se na jeho kanál, bude v popisku videa Knifey.cz, točí tam různý videa z CSka, nějaký mody na Grismod mám za to a i má tam i video, myslím, že z GTA 5, takže určitě mrkněte. A můžeme se vrhnout na to, takže dáme si novou hru, já jsem jenom zkoušel, jenom jak mi to pojede, takže snad to pojede v pohodě. Dáme si new game a jdeme na to. Vlastně cíl tady té hry je to, že musíte, ty vole, už ty zvuky zase. Cílem téhle hry je to, že musíte pozbírat všechny věci, všechny plišáky. Vy jste vlastně zvědavý dítě, který chce prostě všechny dárky. A teď jsme v našem pokoji, oh damn. Myslím si, že máme dost krásný pokoj, je, tady máme tyho smajlíka. Hele, tiger. Třeba venku něco není, nějaký šmejd. No, každopádně, teď myslím si, task open your Christmas present early, jo. Takže musíme vlastně dárky, který chceme někde najít a rozbalit je dřív, než prostě budou Vánoce. Takže, teď jsme v baráku, no. Tady asi nic nebude, tady koukneme si, tady nejsou nějaký dárky třeba. No, pohoda už tam krásně hraje, nějaká strašidelná muzika. Pohoda je hoda. Ty jsme kde? Jídelně. Jo, jo, jo. OK, takže musíme být potichu. Co je tady? Nedupej ti říkám. Tady, já si vezmu ketchup, mám docela chuť na ketchup. Nechcete někdo? Pak nechcete ketchup? Třeba jeden. OK, co tady dole? Mě se moc dolů nechce, boj. Musíme jít dolů? Tady fakt nic není, co? Tady jdem dolů. Tady jdem dolů. Chci dárky. Tady jsou. Použiju yellow icon from Tile Bright. Jasný, takže když shiftem budeme běhat, tak to někdo uslyší. A my nechceme, aby to někdo slyšel. OK. No, krásný je to. Třeba tu lampu, to je k Vánocům, to je můj dárek, že by třeba. Tady není nic. No, ty zvuky jsou hrozný, jako že? Tam je tma, tam nejdu, jak chci do světla. Dáme si, hele, činky, tak dáme nějaký gym ještě. Já hodím nějakou formičku trošku do léta. No. Hele. Hudy, máme je. Turtle. Já ho nechci brát. A tenhle dárek nemůžu si. Musíme vzít. Drž hubu, říkám ti drž hubu. Říkám ti drž hubu. Drž hubu. Jídlo, lednička. Drž hubu, ať drž hubu. Ne. Co musíme použít? Tohle? Chceš učesat? Já tě učešu. Takže back up. Nekoukej na mě, vidíte jak mě sleduje. Vrep. Dolů? Mně se nechce moc.
Já ti se dám do postele. Já ti schovám do ty skříně. OK, zasprintím to dolů. Zdá se mi to, nebo se zaslou? Ježiš, buď ticha. Proč nedrží hubu? A tě vrátím. Back to bed. A je to, ne? Co? A bude klid? Já... Paráda. Vidíme, co máme za dárek, dobrý no. Počkej, já bych moc nesprintoval, jako tyhle ty zvuky jsou fakt děsivý. Hele, já jakože, vždycky mě to láká zasprintovat, nebudu lhát. Tyhle, ta lampa, vole, mám jsem si od ní rozbil frňák. Nezvedej mobil. Jdu do postele. Dobrou noc. Achievement. Máme to tam. Jedna noc za náma. Je tady, mám za to 7 nocí, takže myslím si, že jedno video rovná se 2 noci. Co na to říkáte? 3 díly, myslím si, že bude dobrý. Takže, investigate clucking noise. OK. Takže tady nic, jako jo. Co, nemůžeme zapnout televizi? Nice. Proč se tady svítí? Můžete mi to říct? Tyba, tady to docela svítí, jakože velký. Tady mě to má ozářit, vidíte, mě krásně vidíte. Co můžu, co nechci a co jo. No mě se fakt nechce moc sprintovat jako a docela se už začínám bát. OK. Nemůžu se schovat třeba do té ledničky, to musím zase dolů, boj. Mně se nelíbí jedna věc. Že je tady chvilku rozsvíceno. What? Vidíte to, co já? Proč se to tamhle vzadu hejbe? What? Můžeš mi prosím tě říct, proč jsi v tom zastraném dárku? Charging station in cloud, please charge everything. Ti dám ještě najíst. Chci ho nějak zabavit. Hru. Do pokoje, rychle. Co mám dělat, co mám dělat? Držu hubu, říkám ti, držu. Proč nedrží hubu? Vlastně nevím, co mám dělat. Jestli tak. Okej. Dělej, hračka, dělej. OK.
Mám se s ním jít hrát. Do basementu. Teď nevím, jakože asi do jeho, co? Takže hrát už si nepotřebuješ, co? Jo, to je krásný, ale buď drhu. OK. Dobrá. Dobrá tedy. Co je tamhle? Ježiš, buď ticho. Dobrá. Co je to? OK. Tohle není dobrý boj, tohle není dobrý. Oh no. Teď půjdi ven. Warp to the backup. Půjdeš no. Fuj. Viděli jste ty červený oči tam? To si děláš, srandu. Dostal jsem od vlastně kamaráda, od toho youtubera začínajícího upozornění, že první dvě noci jsou naprosto v pohodě. Jo, zatím to bylo v pohodě, ale ty zvuky se mi fakt nelíbí. A jakože se tady všude rozsvící, jako jestli máma se šla vysrat a zapomněla zasnout, OK jo, to je dobře. Dobrý. Tohle by bylo asi pro tohle dnešní video všechno. Třetí den před Vánocema. 1993. A já si myslím, že pro tenhle díl by to bylo asi všechno. Uvidíme, co se nám bude dít příští video. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte hodit like, odběr nebo nějaký pěkný komentář. Uvidíme se v další videí. Díky, že jste se koukali. Mějte se pěkně. A... Snad nás ta mama nezabije, no. Dobré, mějte se, čus.